Môžem vedieť, čo hovoríte? Žádný násilí a provokace, dneska nic takového nebude. Dobrý den, za koho jste? Seznam, zprávy, no jasně. Já jsem za média. Jo. TV Světlo, no jasně, to zná každý. Prostituti. Měli byste se stydět. Ne, měli by mluvit pravdu. Stydět se budou až před těma tribunálama. Tak co bude, pane obžalovaný? Předložíte občanský průkaz? Komu? Chtěl bych se zeptat, Vy se nemáte se mnou co ptát, nebe diskuzi spolu, nepotřebujete nic, já vám říkám, předložte občanský průkaz. Potřebuje vědět za toho soudu. Dobře, takže obžalovaný odmítá předložit průkaz občanský, ale soudu je znám, takže v hlavním líčení bude pokračováno, sedněte si. Z hlavního líčení se nepovoluje pořizovat obrazový a zvukový přenos, takže tady, kdo si z vás natáčí jednání, tak musí to uzavřít, protože jinak budete vykázáni ven. A podle jakého zákona? Podle zákona? Já s váma nediskutuju, veřejnost není o diskuzi. Já jsem takhle rozhodla, vy si sedněte, tak já vám nedala slovo. Na zvukovej přenos. Je to mé rozhodnutí. Žádáme stotožnění. Oni dělají jenom to, co placený, prosím. Jo? Oni si... Nechte projít policii, provede stotožnění. Počkejte, vy jste to přeběhli, tady to je. Kluci, vy vidíte špatně, tady je to výsledek. Oni zabloudili tady. Republikáni zahájili kampaň na Floridě, že je biologickou zbraní. Kdybyste chtěli mluvit pravdu, jako se zná zprávy, tak byste mohli zveřejňovat tohle. Jak jste prestituti. Pani zemřela včera. Ano. Jak vy víte, na co zemřela? Měla 3 dávky. No a co to má tady v čtvrtě republiky? No právě umírá. No. Julius Virší, 46 let, zemřeli na stáří. Viděla jste někdy pitvu, co tahají za žůžu místo krve? Proč dílí republikáni na Floridě, že udělali kampaň, že biologickou zbraní? To jsou hlupáci, to jsou dezoláti? Republikáni Donalda Trumpa? Dezinformátoři, prosím. A víte, že ve Spojených státech probíhají soudy už s Faučím kvůli vakcinaci s Pfizerem? Obvodní soud pro Prahu 8 veden jako firma ve složce DANS pod číslem 49658 4710. Nevpuštění z Násilí, začíná násilí. Pouze jsem chtěl vědět jménem, jakého zákona mě vykazuje. Nějaký doklad totožnosti nebo nám poskytne nějakou součinnost, nám bez korporátní kartičku. Máte možnost poskytnout kartičku, anebo nám můžete poskytnout. No, já jsem Jirka. Tak nám řekněte celý jméno a příjmení. Já jsem Jirka, Antovka. Tak pokud neposkytnete dostatečnou součinnost, budete předvedeni na místní oddělení. Vy zažijete mi? Já vám nevyhrožu, já vám říkám, jaký bude následný postup. Jmenem jakého zákona, tam ještě jedno. Policie pomáhá ochránit. Mám záchranu! Policie brutalita! Druhou. Jsou to všecko firmy, stejně jako parlament České republiky. Doufám, že mají aspoň AK-47, to je nejlepší samopal. Jsme jeli až z Jeseníku. Komu jste přísahali? Z jakého důvodu cenzurujete? Cenzurujete názory Pavla Zítka, Jany Peterkové? Proč jste nezveřejnili naší tisku? Konferenci. Právě jedete živě. Super. Kam jedu živě? Tak to je super. Jo, jedu živě. Potles, druhý! Hospodářit s penězi těchto lidí, kteří je těžce vyhnou ve fabrikách! Ráno stávají a dávají vám třetinu své mzdy! Ve zprávách to vysíláte bez nás! Proč? Proč to nedáte do větší místnosti? Byl by klid? My jsme mimo, opravdu. Tak vzhledem k tomu, co tady děláte, tak asi to je. To je protest Pavla Zítka. Pojďte, jdeme! Lehněte si, a ticho! Všichni si lehnou! Všichni si lehnou!
jděte! Šup lidi! Dobře! A je na vozíčku, sedne! Sedno! Zaspíváme si! Československá nebo Česko-LB? Československá! Jo, já si na to kleknu, to už je trošku polej nohy. Tak lidi, a zpíváme, jo? 3, 2, 1, teď! Kde domov mu voda učí, polučí na bory šumí, poskalina sadě skví se z jara květ, zemský ráj to na pohled, a to je ta krásná země, země česká, domov můj, země česká, domov můj. Nad Tatrou sa blízka hrob mi divobiju, nad Tatrou sa blízka hrob mi divobiju, zastavme sa, veca, veca, oni straťa, Slováci ožijú. Zastavme sa, bratia, veca, oni straťa, Slováci ožijú. Jednání. Jsou nám odpíraný naše práva. Máme jako veřejnost právo se zúčastnit tohoto líčení, jo! Norimberský soudy se připravují. 3, 2, 1, kde domov můj, kde? Ticho! Vypadni, krávo! 3, 2, 1, teď! Poučí nás bory šumí, poskali nás domov můj. Na Tatrou sa blízka hrob mi divobiju. Chceme větší sál! Chceme větší sál! Odveďte jí, napadla mě! Vlasti zrádkyně, napadla mě, schodila mi telefon. Takže si pamatuju, tenhle obličej si pamatujte. Chceme naše práva! Chceme naše práva! Tamhle to je kráva! Co je na tom nepochopitelného? Jste tady od toho, abyste zprostředkovali? Od čeho tam jste? Od čeho tam jsou? Jsou to Žid, soudkyni, soud je firma, soud má ičo, i ty pičo. Měli byste jít totožní, kdo fakt chce? Ticho! Prosíme, ticho, buďte ši! Ticho, debili! Ticho! Dochází tady k porušení práv ze strany justiční stráže. Je tady porušovaný zákon a lidský práva. A ústava. A ústava. Haló? Jsou to fašisti, co nás tady utlačujou. Chceme pravdu! Flegr, Kubek, zločinci! Flegr, Kubek, genocida! Chceme předsedu! A vás to nezajímá? Nezajímáte mě vy. Fakt? Nezajímá, že vám bude zabaven majetek? Že zkrachuje korporace Česko a bude zabaven majetek? I vám, soukromej? Že vám přepíšou nemovitost, byt? Jedno, je ten pokoj, jo? Jo. Mohla by sem přijít kompetentní osoba ze soudu pro Prahu 8, volám po 8. Vidíte, že to zase položili po 7? To jsou píčoviny, jako dobytek. To je veřejnej prostor. Mě tady napadá, napadaj mě tady. To je veřejnej prostor a veřejná televize. Ty fousku jeden, kdo tě napadá. Máme obavy o svý životy, je tam 5 ozbrojených mužů samopalama. Zavolej policii, ty těžkohoděnce. A nebo armádu. Eskort!
rozumět! Tak konejte! Nepodáme se! Ne, my jsme tady teď! Je vám to jasný? My jsme v ohrožení života! Vy tam nikoho nemáte! Kdo to řídí? Soroš nebo kdo? Jděte do prdele! Tady jsou chlapi se samopalama! A my jsme v ohrožení života! Máme holé ruce! Jde někdo se mnou na předsedu soudu? Jsi tady konflikt! Okamžitě sem pošlete hlídku, nebo tady dojde k nějaké situaci! Došlo tady k únosu občana. Obvodní soud pro Prahu 8 okupují muži v černém. Pravděpodobně tam dochází k nátlaku na soudkyni a máme obavu, že může být vydírána organizovanou skupinou 5 mužů, kteří jsou tam se samopalama. Prosíme zásahovou jednotku policie, která přísahala věrnost lidu, aby nás ochránila. Položil. Ne, já. No, tak už se nebudete řekli. Jo. Ticho, mají právo podle 96 článků. Nemusíte nemyslit, že vás slyším. Aby to bylo přeloženo jinak, že jo? Klid, ještě. Předpokládám, že by to mělo být přeloženo někam jinam, musím o tom rozhodnout paní soudkyně. Volejte záchranku! Volejte záchranku! Záchranku! Udělejte prostor, ať nemá hůřko. To je kvůli klimatizaci vyplý tady. Tak jestli tohle byla energetická zbraň, nebo co? Vyplý klimatizaci! Tohle jste chtěli? Tam jsou muži se samopalama, nevíme, kdo to je, tak je stotožněte a nečumte. Nečumte! Konejte! Konejte! Rozumíte tomu, nebo jste úplně hluchá? Chceme stotožnit soudkyni! Koho jménem jedná a jakou má akreditaci? A to hned! Jste hluchá? Bude pyšná na tebe vaše matka. I vy se potíte taky jako prase, jako já. A já mám žízeň. Na záchodě pít? Vy si myslíte, že pražský vodovody jako tam dělají nějakou šmakuládu, která je pitná? Ty vole. Určitě ne. Určitě vodu z vodovodu bych nepil. Teda. V těchto báječných lahvičkách budete mít možnost ochutnat terahertz frekvencemi ovlivněnou foukanou vodu. Ve jménu zákona o ochraně zdraví otevřete dveře. Manipulovaný bezprávný proces. Co vám říct? Soudkyně se nestotožnila. 50. léta, hadr, pánové. Hamba! Hamba! To se přestanete tlemit, vole. Ani jste tam brzo, už brzo. Zmrdí. Dobytek. Je to firma. A zjistěte si to. Jste chytrá dost? Ne, ale ne, já bych chtěla vidět, co z toho plyne. Že rozhodnutí firmy nejsou pravomocný pro občany a příslušníky. A proč to ten soud dělá? Protože zastupuje korporaci a soukromou. Kterou? Česká republika, firmu. Děláte hloupou, anebo je to takhle trvalej stav? Česká republika je soukromá korporace. LTD, zaregistrovaná v Anglii pod IČem. To si taky zjistěte. Je to tam napsaný. A řekněte mi to, komu patří firma Česká republika? Zjistěte si to, bojovníci za svobodu a lidský práva se dneska ukázali. Takže uvědomte si, že naši psi a já, že jsem pokud v parlamentě